V dnešním videu se podíváme na příběh Garyho Oaka, Ashova největšího rivala všech dob. Gary Oak právě získal svého prvního Pokémona, ne od nikoho menšího než svého dědečka, profesora Samuela Oaka. Sám Gary tvrdí, že má toho nejlepšího Pokémona ze všech a přísahá, že se stane Pokémonním mistrem a přinese slávu svému rodnému obláskovému městu. A tak Gary vyráží dobít svět. Stylově se ve svém kabrioletu doprovázeném roztleskávačkami, které ho po celou cestu povzbuzují a fandí mu. Jo, tenhle kluk to má dost na háku. Gary a Ash jsou sousedi, kteří spolu vyrůstali a už od dětství mezi nimi panovala rivalita přátel i soupeřů. Gary je docela arrogantní a sebevědomý a nešetří sarkazmem, což z něj dělá zábavného protivníka, kterému se člověk nemůže přestat smát nebo s ním soupeřit. A právě od této chvíle se jejich cesty definitivně rozcházejí. Každý si razí svou vlastní, jedinečnou cestu k titulu mistra Pokémonu. Protože Gary není hlavní postava příběhu, neuvidíme jeho cestu tak podrobně jako tu Ashovu. Ale vše nasvědčuje tomu, že se mu na začátku daří víc než dobře. Poráží Brocka, Misty i několik dalších trenérů stadionu. A zatímco Ash má na kontě 7 Pokémonů, Gary už jich chytil neuvěřitelných 45. Jeho krabi je obří ve srovnání s Ashovým a Gary je zkrátka vždy o několik kroků napřed. Klidný, sebejistý a navíc si upřímně užívá dobrodružství chytání a trénování Pokémonů. Během celé série v regionu Kanto se Gary objevuje většinou jako komická vložka, přidává dílům šťávu svými hláškami a neustálým popichováním Ashe. Jeho arogance je natolik vtipná, že když dorazí na Cinnabar Island nebo na Sopkový ostrov, ani se neobtěžuje absolvovat zápas na stadionu. Místo toho si dá den volna a jde se někam odpočinout. Jo, je tam hlavně proto, aby si s Ashe zase jednou vystřelil a ono to pořád funguje. Později Ash se svým přáteli dorazí do Chromového města, aby získali svůj 8. a poslední odznak z regionu Kanto. A čeká ho tam samozřejmě Gary se stejným cílem. Rozdíl je ale v tom, že Gary už má 10 odznaků a právě se chystá získat 11. V lize oblasti Kanto jich přitom stačí jen 8. To je Gary, jede prostě na maximum. Až do tohoto bodu byla jeho cesta Kantem naprosto hladká, ale zápas v Chromovém městě je pro něj první tvrdý náraz. Soupeřem mu není nikdo jiný než samotný Giovanni, vůdce týmu rakeťáků, který proti němu nasadí Mewtwo, legendárního Pokémona, který je zcela mimo běžné ligové poměry. Ať se Gary snaží sebe víc, nedokáže Mewtwoa porazit. Výsledek, jeho Pokémoni jsou zničeni a on sám končí bezmocně na podlaze stadionu. Po probuzení varuje Gary Ashe před nebezpečím, které se v Chromovém městě nachází. Ale pro Ashe to nakonec moc neznamená, protože místo Giovanniho se musí utkat jen s Jesse a Jamesem z týmu rakeťáků, kteří byli pověřeni vedením stadionu. Po vítězství Gary uzná, že se z Ashe stal skutečný trenér, což ukazuje, že i přes své arrogantní poznámky vnímá Ashe jako skutečného rivala. Před začátkem Pokémonové ligy se Gary i Ash vracejí do obláskového města, kde jim profesor Oak připomíná, že ze všech trenérů, kteří z obláskového města vyrazili, zůstali aktivní jen oni 2. Ostatní se buď vzdali, nebo se vydali jinou cestou. Profesor skenuje jejich Pokédexy a překvapivě zjistí, že Gary viděl jen 60 různých Pokémonů, zatímco Ash jich má zaznamenáno přes 100. Přesto má Gary více chycených Pokémonů, přes 200. Což naznačuje, že vlastní několik stejných druhů. A tak se 2 chlouby obláskového města, Gary a Ash, vydávají směrem k Indigové plošině, místu konání ligy oblasti Kanto. Gary se v lize předvádí jako výborný trenér. Projde prvními 3 kolami s naprostou lehkostí a i díky podpoře své neúnavné roztleskávačské skupiny se tam dostane, ale ve 4. kole narazí na zkušenou trenérku Melisu. Její Nidoking ukončí zápas devastujícím seismickým vrhem proti Garyho Golemovi na kamenitém poli. A tak Garyho cesta v lize končí, dřív než ta Ashova. Ano, Gary byl vždy o krok napřed a přesto v nejdůležitějším turnaji skončil za Ashem. Tato porážka Garyho motivuje a rozhodne se vydat na novou cestu, stále s cílem stát se mistrem Pokémonu. Po Ashově vítězství na Pomerančových ostrovech se Gary vrací zpět do obláskového města. Právě včas, aby zachránil Ashovi přátelé před dalším šíleným plánem týmu rakeťáků. Když zjistí, že Ash porazil neporazitelného mistra Pomerančové ligy, rozhodne se otestovat jeho schopnosti v Pokémonním zápase.
Gary posílá do boje svého Eeveeho, zatímco Ash nasazuje Pikachu. Tohle je krásný odkaz na Pokémon Yellow, kde hru začínáte s Pikachu a váš rival právě s Eevee. A i když je Ash v dobré formě, ukáže se, že Gary rozhodně nezahálel. Jeho Eevee je perfektně vytrénovaný, kombinuje obranné, úhybné i útočné techniky. Přechytračí Pikachu a vítězí jediným přesným útokem. To je docela šílený, ale ano, trvalo to 106 epizod, než se Gary a Ash poprvé skutečně utkali v zápase a ten zápas jasně ukazuje, že Gary má pořád navrch. Nejen v počtu chycených Pokémonů, ale i v samotném trénování a strategii. Tenhle souboj navíc skvěle připravuje půdu pro jejich rivalitu v další oblasti, regionu Johto. V Johto se Gary objevuje opět silnější. Víme, že Eevee se mu mezi tím vyvinul v Umbreona a ten je opravdu působivý. Například když porazí trenérova Alakazama, a to navzdory typové nevýhodě. Později se Gary účastní extrémního Pokémonového závodu, ve kterém soutěží s vlastním Arcaninem. Měl to být legendární Pokémon, když se tvořili Pokémoni, ale o tom někdy jindy, který symbolizuje sílu a hrdost. A právě zde znovu narazí na Ashe. Tentokrát soutěží v jízdě na skateboardech spolu se svými Pokémony, přičemž hlavní cenou je Pokémoní vejce. Gary a Arcanine většinu závodu vedou, ale díky síle přátelství a spolupráce Ash a jeho Bayleaf těsně zvítězí. Je to hezké vítězství a zároveň připomínka, že Gary pravděpodobně vlastní všechny silné Pokémony, které Ash teprve získá a opravdu je dost možné, že v jeho arzenálu už se ten konkrétní Phanpy, kterého Ash získá později, dávno nachází. A teď mají Gary a Ash každý jedno vítězství proti tomu druhému. Vše směřuje k rozhodujícímu střetu. A kde jinde než v Johtové lize. A jsme tady, Silver Conference. Pokémonní liga regionu Johto. Liga, která nám přinesla nejen legendárního trenéra Harrisona, ale především moment, na který fanoušci čekali roky. Skutečný střet dvou přátel a rivalů, Garyho a Ashe. Na rozdíl od Indigo Plateau, kde byl Gary především arrogantní komickou vložkou, zde se předvádí jako mnohem vyzrálejší trenér. Už nemá potřebu Ashovi nadávat. Jeho cíl je teď jasný, vyhrát ligu. Gary bez problémů prochází předkoly a dostává se mezi nejlepších 48 trenérů. Při slavnostním zahájení ligy dojde k incidentu. Tým rakeťáků se nechtěně připlete do štafety s pochodní. Gary neváhá ani vteřinu, pomáhá situaci zachránit. Díky tomu může Ash pochodeň nést a zapálit ji na stadionu. Krásný symbol nového začátku. Gary se dokonce postaví za Harrisonovu verzi důstojnice Jenny, aby Ash a Jackson nebyli diskvalifikováni za neplánovaný souboj jejich Pokémonů. Gary postupuje až mezi nejlepších 16 a jeho prvním soupeřem v plnohodnotném 6-6 není nikdo jiný než jeho dávný přítel a rival Ash Ketchum. Ještě před zápasem se dozvídáme, že jejich rivalita má opravdu hluboké kořeny. Krátce předtím, než se vydali na své cesty, spolu rybařili. Oba nejednou zasekli prut a zjistili, že ulovili stejnou věc. Starý pokébal. Když se oni přitahovali, pokébal praskl na dvě části. Od té doby si každý z nich nese svou půlku jako talisman pro štěstí. A nyní právě ti dva, kteří si tehdy u vody přetahovali o prázdnou skořápku, stojí proti sobě na největší scéně svého dosavadního trenérského života. Obláskové město může být pyšné. Zápas začíná. Gary nasazuje svou Nidoqueen proti Ashovu Taurosovi. A díky přesnému hyperpaprsku získává rychlou výhodu. Ash vyrovnává skóre, když Heracross navzdory typové nevýhodě porazí Garyho Magmara, ale Gary si vedení rychle bere zpět. Posílá do boje svou nejsilnější zbraň, Blastoise. A teď přichází velké odhalení. Gary si tenkrát jako startovního Pokémona kdysi vybral Squirtla a právě ten se nyní jako majestátní Blastoise vrací, aby se utkal s Ashovým týmem. Blastoise bez milosti vyřadí Heracrosse i Bayleaf, dva z Ashových nejsilnějších Pokémonů, které v Johtu chytil. Po krátké pauze Ash vrací úder, nasazuje Snorlaxe, který porazil Garyho Arcanina i Nidoqueen. Ale Gary není ten, kdo se nechá snadno přehrát. Do boje posílá Scizora a ten zničí nejen Snorlaxe, ale i Maka. Ash už má teď jenom jednoho Pokémona, jeho Charizard. Gary to čekal, ale i přesto Scizor padne po zásahu plamenometem. Gary přepíná na Golema, ideální protivník proti Charizardovi. Nejen, že má typovou výhodu, ale je příliš těžký na to, aby ho Charizard zvedl do vzduchu pro sejsmický vrch. Ale Charizard má ještě jiná esa v rokávu.
například dračí hněv. A právě tímto útokem překoná Golema a srovnává skóre. Obě strany jsou na posledním Pokémonu. Charizard versus Blastoise. Typová výhoda je jasná, ale Ash je odhodlaný vyhrát. Charizard zapálí celé bojiště, rozstaví kameny a znemožní Blastoiseovi efektivní pohyb. Když se Blastoise pokusí pole ochladit vodou, Charizard přiletí na těsno. Vyhne se vodnímu proudu a nasadí poslední seismický vrch. Blastoise padá, Gary prohrává, znovu a opět po seismickém vrhu na kamenném poli. Možná by se těmhle trenérům měl začít vyhýbat, ale tentokrát je porážka jiná. Tentokrát vidí, že Ash ho skutečně dohnal. Možná ho dokonce i překonal. Po porážce v Silver Conference stojí Gary v noci u jezera a přemýšlí. Ash přichází. Gary mu podává svou půlku rozbitého pokébalu. Gesto přátelství, respektu a možná i symbol uznání, že jejich rivalita dospěla do nové fáze. Už to není jen soupeření, je to hluboké pouto dvou lidí, kteří se od sebe učili celý život. Krátce poté Gary, Ash a Harrison společně pomáhají skupině Mischievousu najít své ztracené přátele a právě v těchto chvílích Ash poprvé uvidí Garyho ve zcela novém světle. Gary se ukazuje jako zručný a znalý, nejen v boji, ale i v tom, jak rozumět Pokémonům a vést situaci. A pak to řekne nahlas. Gary se rozhodl, že už dál nechce bojovat v gymech a účastnit se ligových turnajů. Jeho novým cílem je stát se Pokémonním výzkumníkem se zaměřením na evoluci Pokémonů. Chce se vydat ve stopách svého dědečka, profesora Oaka, ale všichni víme, že Gary se nikdy nespokojí s tím, aby jen šel ve stopách. On chce být lepší, chce přepsat všechny standardy. Gary se vrací do Obláskového města, aby si připravil nový začátek. Všech svých dosavadních Pokémonů nechává v péči dědečka a bere si s sebou pouze jednoho, Blastoise. Tím inspiruje Ashe, který se krátce na to rozhodne udělat totéž před svou cestou do regionu Hoenn. Na konci této kapitoly Ash Garymu vrací jeho polovinu Pokébalu, jako by tím symbolicky uzavřeli starou éru. Jejich cesty se možná rozcházejí, ale ať půjdou kamkoliv, vždycky ponesou kus toho druhého u sebe. Garyho nová cesta Pokémonního výzkumníka není zdaleka tak hladká, jak si možná představoval. V jednom ze svých prvních výzkumných projektů spolupracuje s výzkumnicí Dorou a laboratoří v Cinnabaru na oživení pravdivých Pokémonů. A právě tehdy se mu podaří něco mimořádného. Oživí Aerodactyla z kousku starého Yantaru. Jenže Aerodactyl je zmatený, vyděšený a v novém světě se cítí nebezpečně. V laboratoři vypukne chaos a pravěký Pokémon využije příležitosti k útěku. Gary si začíná klást otázky, jestli je opravdu připravený být výzkumníkem nebo jen utekl od bojů, ve kterých nebyl nejlepší. Profesor Oak a Tracy mu ale připomenou, že každý někdy udělá chybu a že už jen samotné oživení Aerodactyla byl obrovský úspěch. Gary si uvědomí, že musí pokračovat a když se mu podaří znovu najít Aerodactyla a pomalu získat jeho důvěru, získává nejen respekt týmu, ale i nabídku na stálou pozici v laboratoři. Jeho výzkum ho později zavede až do regionu Sinnoh a právě odsud pošle Ashovi pohled s krásným výhledem jako motivaci k tomu, aby se ve svém vlastním dobrodružství dál posouval. Ash tedy bojuje s Brandonem v Battle Frontier a když se mu podaří získat všechny Frontier symboly, vrací se do Obláskového města. A hádejte, kdo ho tam čeká? Gary. Je čas na další zápas. Na jedné straně Ash Ketchum, vítěz Battle Frontier, se svým Pikachu, který právě porazil legendárního Regice. Na druhé straně Gary Oak, nyní zkušený výzkumník s novým Pokémonem z regionu Sinnoh, Electivirem, a i když Gary oficiálně vzdal sbírání odznaků, v tomhle zápase ukáže, že pořád má sílu i strategii. Electivire nejenže drží krok, ale překoná Pikachua ve všech ohledech. Gary poráží trenéra, který právě pokořil legendárního Pokémona a Ash si uvědomí, že svět je plný silných Pokémonů a trenérů, které ještě nepoznal. A tak se rozhodne vydat do oblasti Sinnoh a my můžeme poděkovat právě Garymu, že nás k této možná nejlepší sérii Pokémonů vůbec inspiroval nasměrovat. V oblasti Sinnoh vidíme Garyho v jeho zatím nejvyzrálejší podobě. Už není ten arrogantní kluk s kabrioletem, ale stal se z něj profesionál, který pomáhá profesoru Roanovi s výzkumem vzácných Pokémonů. Jeho vystupování se změnilo. Je zdvořilý, klidný, rozvážný, ale
Když přijde na akci, ví přesně, co má dělat. V několika případech nabídne Ashovi a jeho přátelům neocenitelnou pomoc. Například, když společně zachrání skupinu Sheldonů před krutou lovkyní Pokémonů, Jane. Gary ukáže nejen své vědecké znalosti, ale i odvahu. Neváhá zasáhnout tam, kde jde o život Pokémonu. Ale to největší nebezpečí teprve přichází. V závěrečné dějové linii Sinnoh se Team Galactic pokouší unést legendární Pokémony Dialgu a Palkia, aby vytvořili nový vesmír. A Gary je přímo v centru dění. Spolu s profesorem Rowanem se snaží zabránit katastrofě, zatímco Ash a jeho přátelé bojují proti Saturnovi a Hunter J. Gary se pokusí zabránit únosu legendárního strážce, ale neuspěje a tak se rozhodne zůstat v pozadí a pozorovat dění spolu s Rowanem. Sledují, jak se Mount Coronet otřásá pod silou dvou legend, které byly právě přivolány. Když si je vše u konce, pomáhá Gary s obnovou rovnováhy. Odnese adamantový a lesklý orb do města Celestic, kde patří do péče profesorky Karoliny. Ale jeho cesta tím nekončí. Po událostech v Sinnohu se Gary rozhodne cestovat po světě, sbírat zkušenosti, zkoumat Pokémony a rozšiřovat hranice svého poznání. Tím se jeho cesta opět přiblíží k té Ashově a my se můžeme těšit na návrat jedné z nejikoničtějších postav série Pokémon. V rámci projektu Mew je Gary pověřen vedením týmové mise a její úkol není vůbec snadný. Postavit se legendárnímu Pokémonovi Articunovi, spolu s ním vyráží Go, Horace a Ash. A když Go stále pochybuje o Garyho postoji a metodách, právě Gary se ujme vedení. Naplánuje chytrou strategii, sladí kombinaci útoků a postará se o to, že i když Articunu nakonec unikne, tým splní svou misi. Všichni získají tokeny a Gary jeden navíc, za výjimečné vůdcovství a týmovou práci. Na konci této zkoušky dá Gary Goovi důležitou lekci, že být přísný a důsledný je nutností, pokud člověk chce dosáhnout až k Mew. Go začne konečně chápat, proč Gary jedná tak, jak jedná. A pak přichází finální zkouška. Místo, kde se Gary a Go utkají bok po boku v poslední výpravě. Tentokrát proti dvěma neuvěřitelně silným Pokémonům. Tentokrát je spolupráce dokonalá. Gary a Go pracují jako jeden tým. Porazí protivníky, předvednou brilantní koordinací a nakonec každý z nich chytí jednoho z těchto legendárních Pokémonů. Gary tím získává nejvíce tokenů ze všech účastníků a stává se oficiálním chaserem. Spolu s Danikem a profesorem Amaranem a s pár dalšími vyráží na ostrov Faraway, kde se údajně ukrývá samotný Mew. Překonávají smrtící pasti, nástrahy a zkoušky a nakonec, téměř jako zázrak, Gary a jeho tým Mewa skutečně spatří na vlastní oči. Setkání s tímto mýtickým Pokémonem je okamžikem, který zažije jen hrstka lidí na světě. Gary to dokázal. Po úspěchu projektu Mew se expedice rozpadá. Gary pokračuje v cestě Pokémonního výzkumníka, nyní obohacený o nepopsatelné zkušenosti, ale jednoho přece jen mrzí. Nestihl sledovat Ashův největší triumf. Vítězství v Masters Tournamentu, které z ní oficiálně dělá světového šampiona. Když se znovu setkají v Obláskovém městě, Gary mu pogratuluje, ale místo obdivu nebo další bitvy Ashovi položí jednoduchou hlubokou otázku. Teď, když jsi světovým šampionem, jak blízko myslíš, že si k tomu stát se mistrem Pokémonu? A pak odejde, bez odpovědi, protože ví, že na tuhle otázku si Ash musí odpovědět sám. A to právě Gary ho dělá tak výjimečným. Od drzého kluka v kabrioletu až po respektovaného výzkumníka. Celou dobu byl přesně tím rivalem, kterého Ash potřeboval. Tvrdý, vyzývavý, ale vždy inspirující. Gary Oak je bez pochyb nejikoničtější rival v celé Pokémonní historii, ať už se smál, urážel nebo mlčel s vážnou tváří. Jeho přítomnost vždy měnila směr příběhu a my, fanoušci, jsme si ho zamilovali právě proto, že s každou epizodou rostl ne jako soupeř, ale jako postava a jako člověk. Tak jo, tohle to bude všechno k příběhu Garyho Oaka. Já pevně doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, můžete dát like a tak podobně. Napište mi do komentářů třeba, co byste chtěli vidět příště, ale i tak mám spoustu nápadů od vás, jenom mi dejte čas, postupně se na většinu z nich vrhnu. Díky moc za vaše sledování, odebírejte, sledujte mě na Instagramu a tak podobně. Mějte se krásně a u dalšího videa opět nashledanou. To nejlepší z kouzelnické říše najdeš na webu světkouzel.com. S kodem IVOK10 ušetříš 10% z každé tvé objednávky.
Přijď se také podívat do Legal Zone Stores na Dominikánské 6 v Plzni. Najdeš tam plno sběratelských předmětů.